Tak dámy a pánové, zdravím vás. Zdravím vás Lukáš a dneska bude vítající láhev. Big Shock. Tohle je o tom, že hojím Big Shock, nějakou láhev, a ona se třeba vyleje nebo taky rozbije. No tak jo, můžeme jít na to. 3. Ty pičo. Asi jste nic neviděli. A nevíme, to prasklo. Ne, neprasklo. Tak ještě jednou. No, dobrý. Doufám, že se líbilo. No a uvidíme se další. Tak čau.